Netradiční sporty a workshopy jste si mohli přijít vyzkoušet na rodinný festival v městském parku Kampa, který nesl název Indiánské léto. Nezapomnělo se to ani na ženy a drobnou ukázku prevence proti rakovině prsu. My jsme tady s projektem Ruce na prsa, kterým se snažíme ukázat široké veřejnosti, jak je důležitý samoušetření prsu, jakožto prevence onkologického onemocnění. Na festivalu jste mohli najít spoustu stanovišť, mezi které patřily i skákací hrad, soutěže s dobrovolnými hasiči, testování elektrokol nebo tombolu. Rodinné odpoledne je namířeno pro děti, rodiče i seniory. Takže tady máme programy jak od dvoulet pro dvouleté děti, tak pro rodiče a pro seniory třeba cvičení tai chi nebo jógu. Vy se budete účastnit nějakého sportu? Jako tradičně si půjdu vyzkoušet, bude tady veřejné cvičení tai chi. A musím říct, že je to něco úplně jiného. Tak já vím, že už to je asi po několikátý, teda aspoň s tím jsem trošku vědomá, že když děcka byly menší, že vždycky tady taková akce je. A tím, že je krásný počasí, tak to bílé to trošku chceme prodloužit a vydali jsme se sem. Počasí se na akci vydařilo a i když akce byla prvním ročníkem, tak se návštěvníci mohou těšit i na další. Markéta Fridrichová, Televize Praha.